Jo. Není zima? Je, že? Teď mě poslouchejte, já vám hodím lano. Jo? Držte se lana. My vás pomaličku přitáhneme ke břehu, jo? Držte se toho lana. Držím ti to. Vydrž to břeho. Já ho tam přivážu. Musím tě opatrně vás asi ty kilo, jo? Dobrý, dobrý. Jdeme na to. Musíme se dostat z vody. Držte. Mám tě rád. Já tebe taky. Zavolat pomoc. Stavej! Musíme nahoru, pojď. Musíš... Já vím, že seš v pohodě. Musíš nám pomoct. Pojď, musíš nám pomoct trošku. Musíš zabrat. Zaber. Pojď. Musíš si stoupnout. Tak prosím tě, je tady muž pod vlivem, docela značně, má kolem 130 kg a ten sráz je docela přímý. Máme uvázanýho na laně, ale nejsme schopni ho prostě dostat ven, jo? Kolega je tam za ním ve vodě. Tady je železo, víš? Zkus to překročit to železo. Nemůžeš být ve vodě, přece se neutopíš. Pojď, zabojuj! Prosím tě, ten člověk, jak říkám, je tam značná ebrieta. Pomaličku nám usíná v té vodě, jo, máme uvázaný ho na laně, kolega ho drží, zavolej hasiče, jo. Tak na bok, no, zkus tu pravou nohu přehoď přes to železo. Počkej, počkej, pomalu, pomalu, tak, to je ono. Tak jedem. Pojď, neboj se, drž mi ruku. Dobrý. Drž mi ruky, kusí.